Barca is not just a fashion. Svět Formule CZ, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E.
Tak, už se slyšíme. Už se slyšíme, super. Přátelé, já vás tady vítám, já se jmenuji Lil Doc, vítám vás na kanále Time to Race, omlouvám se za zpoždění, měl jsem důležitý hovor s majitelem Ekovi kvůli NHLkový lize, bohužel to přišlo takhle nečekaně přímo před začátkem streamu, takže jsme to naštěstí všechno vyřešili a bylo to celkem důležitý hovor, aby jsme se nějaký věci objasnili, vyjasnili, řekli a tak dále, protože se stal trošku takový malej průser s Ekovi v NHLku a měl jsem ten hovor naplánovaný, řekl jsem, že na to mám 5 minut, bohužel se to nestihlo, no ale teď už jsem tady, já vás tady všechny do jednoho vítám, máme tady 39 diváků, přátelé, dnes je na pořadu dne velká cena Kanady v rámci TTR F1 Rookies 2021, já tady koukám, že kluci právě dojíždí teďka k V1, takže my se za chvíli koukneme na trať, jenom si pojďme připomenout obrazem to, jak probíhala minulá velká cena, která se jela samozřejmě v Ázerbajdžánu na městský trati v Baku. Takže si užijte highlighty a za chviličku jsem zpátky. Jdeme na to, přátelé, takže světla se nám rozsvícejí a velká cena v Rookies 2021, velká cena Baku je právě odstartována, přátelé. A ta jedna probíhá respektive v pohodě, postala Aleš tam měl lehký kontakt s Johnnym, ale proběhlo to, si myslím, celkem dobře. Tak uvidíme, ale tady se nám bohužel děje něco ve středu startovního pole, tam byly nějaký kontakty, Barbuška se nám tam lehce propadla. Tady jsou souboje v tom středu startovního pole, samozřejmě to tady je hodně, hodně nahuštěný. Podíváme se taky na samotný čelo závodu, co se nám tady děje, takže tady se nám už lehce trhly klepy s itíčkem. Si myslím, že budou, a pozor, máme tady safety car a Rudy nám končí, přátelé, Rudy nám končí. Někde v prostředním sektoru, bohužel už se na něj nemůžeme podívat, tak to je škoda. A na trať nám vyjíždí safety car. Postal Aleš teďka v boxech. A další jezdci nám samozřejmě jedou do boxů. Spoustu jezdců nám mění strategii. Díváme se, jaký nasazujou gumy, ano, je to tak, tak nasazujou teďka média. To je prostě špatně teďkonc vůbec. Musel bych hrát asi 5 her najednou, ale chtěl bych v sezóně nějak, určitě pořídím. Tyjo, ale tady to máme hodně těsný teďka, klepy s itíčkem. A je odstartováno, a pozor, takže itíček dostává 5-sekundovou penaltu, tak ten tam asi nějakým způsobem naboural do klepy, jo, jak tam byly hodně natěsno, tak to je obrovská škoda, tady itíček si myslím, že zbytečně riskoval a máme restart, přátelé, máme restart. Litvinov Don Joe, ale teďka už je natlačený na itíčkovi a přátelé, tady probíhá už souboj, je to tak, vozy bok po boku. Itíček se bude snažit dostat do toho větrního pytle, ne, tam by si měl hned najet za Litvinov Joe a itíček jede do boxu, tak itíček musí jet do boxu. A postal Aleš, pozor, postal Aleš je mimo. A tady, takže postal Aleš v T1, viděli jsme ho, ještě se tam podíváme, co tam budou projíždět piloti. A je to tak, a máme tady další safety car, bohužel auto postal Aleše tam zůstalo. Kdyby si měl tady trošku přibrzdit, tak ale pozor, tady nám předjíždí teďka Don Joe safety car. Neudělal úplně dobře. A pozor, a je tě odstartováno, pozor, a tady máme obrovskou kolizi. Tady máme obrovskou kolizi. Paladin, 5 sekund penalta. Ale pozor, a teď se nám to tady trošku zbořilo. No tak to je obrovská škoda, to možná vyjede safety car hned znova. Tam bohužel Ekovi klepy si rozbil svůj monopost. No tak tohle jsme neviděli rádi, tam bohužel nevím, proč Don Joe předjížděl ten safety car, když ještě nebyl v boxech.
Tam ještě nemohl se dostat před něj. Já tady teďka v ostrém souboji, teďka Škorpis a Focus. Tvůj overtake button, ale tady se nám Škorpis už neskutečně přibližuje. A tady jednoznačně nám předjíždí Dona Joa. A Škorpis se dostává do vedení, přátelé, a Škorpis momentálně získal 18 pozic, což je něco neuvěřitelného, ale pozor, Jaguar Games nám končí, my se pojďme podívat tady, co se tam stalo, až nám projedou nějaký jezdci kolem. A pozor, tady to vidíme, takže Jaguar Games a máme tady v 15. kole opět safety car. 8 kol dokonce velký ceny Baku, velký ceny Azerbajdžánu, tady v Baku nám zbývá. A je odstartováno a Škorpisovi se to povedlo, si myslím. Tak uvidíme, co na to odpoví, jestli vzadu. Tady se podíváme, teďka Don Joe se bude snažit útočit na Johnnyho, ale nepovedlo se mu to. Tak uvidíme, jak to tady bude pokračovat. A pozor, a tady Shadows teď zajíždí do boxu. Tak ty se jeli odbít drive-thru. A Ekovi klep je tady nalepený na Focusovi, přátelé, tak tady nám taky budou probíhat určitě co nejdřív souboje. Klepy se bude snažit dostat dopředu. Oba dva kluci na médiích. Přičemž ale Focus je má čerstvější, jenom 3 kola. Tak uvidíme, jak to bude Focus tohleto hájit. Oh, a pozor, ale Kubiklis a Germi nám končí. Přátelé, na to se musíme podívat. Uvidíme, až tam Shadows dojede, co se tam stalo. A máme tady další safety car. Tak to je bohužel škoda. Tady vidíme Kubikelise. A tady hned vidíme Gerbyho. Tak bohužel tam probíhal nějaký souboj, přátelé. My si pojďme užít tenhle restart a zbytek závodu tady v Baku. A je to tady. Škorpis odstartoval a povedlo se mu to, si myslím, celkem solidně. Uvidíme, jak na to bude reagovat Johnny a Don Joe taky za ním. Tak Don Joe tam trošku už ztratil vteřinu a půl, ale Johnny tam naznačuje na Škorpice a tady si myslím, že se budou dít věci, přátelé. Protože Johnny má prostě ty softy, který musí fungovat líp. Samozřejmě má už 4 kola na nich odjetejch, ale jsou to 4 kola, který prostě jel za safety kárem, nebo 3 kola, který jel za safety kárem. Pojďme se podívat taky na souboje tady Klepio s Focusem. Klepy se bude snažit teďka předjet Focuse, ale tam si myslím, že Focus mu to nemůže nechat. Auta jsou bok po boku. A co se nám teďka... Focus to musel pustit, takže Klepy tam nádherný souboj zvládl. Posouvá se na 4. pozici. A tam tam Don Joe má poškozený přední přítlačný spoiler. Tam to vidíme. A pozor, znova teďka náraz. Tak to je obrovská škoda teďka pro Don Joe na Astonu, který bohužel poškodil svůj vůz takhle na závěr závodu. Nevím, jestli to bylo v souboji s Klepim, je to dost možný. A Barbuška teďka je v sevření a pozor, tady jsou ostrý souboje. Teďka Itíček se snaží dostat před Barbušku, ale pozor, tady nám teďka ještě ředitel závodu zapíná DRS. Paladin nám končí bohužel teďka, ale tady si nemůžeme nechat ujít ten souboj, kde jsou tady 4 vozy v podstatě bok po boku. A už tam lítají nějaký karbonový kousky, ne. Tak pozor, ale Itíček se dostává před Barbušku, je to tak, Itíček se dostává před Barbušku. Don Joe je v boxech, no tak to se nám dějou věci na závěr. A máme tady teďka Johnnyho, který se snaží už taky dostat přes Škorpise, ale Škorpis na těch médiích jede neskutečně. Až bych si dovolil tvrdit, že má na nich lepší tempo než Johnny. Pozor, a tady teďka probíhá souboj Itíček s Focusem. Škorpis sklidí velký ovace. Škorpis už se nám raduje. Už se nám raduje, to tak, už není v ohrožení Johnnyho a Škorpis nám projíždí cílovou rovinkou a je to tak, Škorpis se stává vítězem velký ceny v Azerbajdžánu v Baku pro rok 2021 v rámci TTR F1 Rookies. Třetí je Itíček, tak to máme jestli na bedně. Pak tady máme taky Focuse, který nám dojíždí na 4. pozici, Barbuška na 5. pozici, Klepy nakonec 6. Kříža 7. Thomas Games 8. Acure Spark 9. Shadows Pozdravuj v lobby 11. Litvinov Don Joe na 12. pozici. A startovní pole nám uzavírá Predator, takže Shadows uzavírá ty bodované pozice.
Přátelé, přesně takhle vypadal závod v ulicích Azerbajdžánu v Baku. Gratulujeme samozřejmě klukům na bedně a my obrazem už jsme teďkonc rychle na tabulkách, aby jsme samozřejmě taky se podívali na to, jak se na tom městě stojí, a pak se vrhneme už na trať do Kanady. Litvínov Johnny, momentálně průběžný vedoucí jezdec F1 Rookies, druhý klepy, třetí Litvínov Gerby, pak máme Itíčka, Dona Joe a Škorpize, Barbušku, Křížu, Focuse a Postala Aleše. Jako tým nám vede Mercedes 97 body. Aston Martin druhý, Ferrari třetí, Haas čtvrtý, pátý Williams. Vidíme, že na první pozici máme rozdíl jednoho bodu momentálně, takže dneska budeme sledovat souboj Ekovi Klepyho a Litvínov Johnnyho. No a já si myslím, že už nám nezbývá nic jiného, než se momentálně přepnout na trať, aby jsme viděli, jak si jezdci počínají v kvalifikaci a jak to bude dneska samozřejmě celý vypadat. Tak. Já nás přepínám do hry. Katera tady. Snažím se tady teďka si vysvětlit, o co nám tady jde, protože to je konec po Q1. A je možný, že se mi to tady nějakým způsobem takhle zabagovalo, no to jsou problémy hned také na začátku. Ale bohužel tady nám teďka nejde se odsaď hnout. Ale tak já zkusím ze hry vyjet a znova se tam napojit. Bohužel. Malý technický potíže. Nechápu, jak je možný. Tak mi vydržte. Takže já zkusím celou hru schodit. Zapnout jí znova. A snad se tam dostaneme. Jinak zdravím všechny na chatu, je vás tady 37. Krásná práce, nebo já tady mám 37, ono to trošku někdy zlobí mě ve Streamlabsu oproti klasickému Twitchi. Zdravím Hanio, zdravím Dobrotu, zdravím Nikio, zdravím Dala, Píkoko, Stigu, Bobo Games, Liboras, Počus, Gebr, Maxers. No je vás tady Caby, je vás tady hodně. Píkejsovi díky za follow, Píkoko, samozřejmě zabitíček kvůli zvuku, chápem, Litvínov, děkujeme za hosting. Kdo by tady byl novej, samozřejmě nezapomeňte dávat taky follow tady na náš Twitchový kanál Time to Race. Ale já už se zkouším teda napojit na někoho ve hře. Myslím si, že by se mi to mělo povést, nemělo by to nějakým způsobem nevíc, si myslím. Jenom hledám někoho, na koho se dá napojit. Přátelích. Už bych potřeboval pozvánku, ale To mi teda zádrhely. Je to možný, že já nevidím vůbec nikoho? Tak, snažím se to tady nějakým způsobem vyřešit, ještě i s Focusem, no ale já teďka nemám, potřeboval bych od někoho,
aby mě pozval do hry, protože je možný, že já tady nikoho nevidím a nemám. Tak já se tady budu snažit vykomunikovat, ať mě někdo z jezdců pozve do hry, protože já se tam momentálně teďkonc nemám jak dostat. Tím, co to jde. Ale bohužel. Ale jak je možný, že já nevidím třeba Lobbyho, že je ve hře, protože mám v přátelích samozřejmě kluky. Ale nikoho z nich nevidím. Ale no, omlouvám se teda za tyhle potíže, ale bohužel. Pozdravuj v Lobby. Je offline, přitom ho vidím na trati. To je obrovská škoda, tak budu muset někoho vyhledat. Maros Twitch Master, ahoj. Budu muset někoho vyhledat, jednoznačně. Oby má nastavený schválně offline. Tak. Já tady musím vyhledat třeba Jaguara. Kluci, který normálně mi přišel, jsem měl v přátelích, ale... No, to jsou teda potíže hned na začátku. Tak. Připojuju se do hry teda, no tak snad. Tohle se mi teda za mojí komentátorskou kariéru ještě nestalo, musím říct. Tak, dávám join session, snad to klukům nějak nerozbiju. Ale pojďme si užít dnešní závod 100%, je to pátý závod sezóny dneska tady v Kanadě. Ze čampionů nás čeká, tak doufejme, že se tam nikdo z kluků pořádně neroztříská. No a já už, přátelé, jsem konečně ve hře, ale z nějakého důvodu vůbec nevidím žádný layout, žádný HUD, neslyším zvuk ze hry. Je teda extrémně zvláštní, jakož předtím jsem ten zvuk měl. Ale tohle bude nějaký. Víte, že bude nějaký lehce buglý, já mě to na nic nereaguje, cokoliv mačkám na gamepadu, tak mi to na nic nereaguje. Ne. Bohužel vůbec s tím nemůžu nic dělat. Tak to zkusíme, tak ještě se přepneme do studia. A ještě to bohužel budu muset zkusit jednou shodit. Začíná mě teda ta hra pěkně štvát, abych vám pravdu řekl. Ta hra je teď mega zabugovaná, taky jsme to měli včera. No tak uvidíme, no, tak zkusím se tam připojit znova. Uvidíme, co to udělá, snad to musíme rozběhnout, aspoň do startu závodu samozřejmě. Tak mi tady hlavně vydržte čete, jinak cokoliv vás zajímalo, tak se samozřejmě můžete ptát v chatu. Tak, já se tady jdu teda zkusit. Pojít znova na Jaguara.
připojit se do hry. Tak se připojujem. No čorky, bohužel, nevím, co se to děje dneska s tou hrou, vůbec mě tam nějak ta hra nechce. Tak, běží nám kvalifikace číslo 2. Donjo, jsem doufal, že mi to bude stačit. Do 10. Ještě tam nejsem, Joey, Heleno, a myslím si, že tady máme celkem velký problém. Protože zase mi nejde zvuk ze hry, zase nemůžu vůbec ten spectator ovládat. Jedině, že bychom takhle zkusili počkat do konce té session, jestli by se s tím něco stalo, jestli by se s tím něco změnilo, a nebo... Nebo tady mám další věc, a to je to, že se pokusím... Musím se joinout na někoho jinýho, než je Jaguar teda. Že zkusím třeba... A tak teď mi to tady ukazuje teda něco za 3 vteřiny, tak uvidíme, jestli s tím něco stane. Já to budu sledovat, nic se s tím neděje. Zkusím teda... Ještě teda vydržím. Ale bohužel, jak říkám, na nic mi to nereaguje, no... Zkus počkat nakonec, no, zkusím počkat, no, a snad se to nějakým způsobem zpamatuje, no, ale... Pokud ne, a já nevím, jestli už je konec, víme někdo? Počkej, začíná Q3, OK, Don Joe, díky moc. Ale jak koukám, vy už vyjíždíte na trať a mě to vůbec nic nedělá. Tak, to je průser. Takže já se budu snažit se připojit na... na někoho jinýho. Takže... vycházím ze hry. Tak. Tady pojďme vyhledat... Tak zkouším to na Dona Joa, tak uvidíme, co to udělá, spouští se hra. No a pokud by to nešlo, tak ještě zkusíme potom vydržet do závodu. Maximálně si tady spolu pokecat a bohužel máme dneska problém. Kříža mi poslal žádost, tak když tak uvidíme, ještě to zkusím na ní. Tak, dávám spectate a uvidíme. Modleme se, přátelé. A je to tady. Přátelé, je to tady, máme vyřešeno. Trošku stáhnu hru, už nám to tolik neřve. Dejte mi vědět, jestli všechno funguje tak, jak má. No a přátelé, my se tady na to jdeme soustředit, protože tady máme závěrečnou část kvalifikace. Naštěstí se nám to povedlo zprovoznit. Nejdůležitější část... z kvalifikace, takže se na to pojďme posoustředit, momentálně koukáme na Ekovi, Klepiho, zrovna kluci vyjeli, ještě nikdo nemá zajetej žádný čas, podíváme se, kdo všechno tady teda je, máme tady Ekovi, Klepiho na Ferrari, Litvínov Johnnyho na Williamsu, Litvínov Gerbyho na Aston Martinu, potom je tady Itíček s Mercedesem, Kubikali se ještě v boxech, Thomas Games na Haasu, Shadows na Alpinu, postal Aleš ještě v boxech s McLarenem, Classic Arab,
se svým monopostem Alpha Tauri a pozdravuj Vlobi, nám dneska udělal taky top 10. Krásná práce a pozdravuj Vlobi, kluci už teď zajíždí své nejrychlejší časy. Pojďme se podívat třeba na Klepyho. Itíček 1.09.8, zatím průběžný první místo. A počkáme si třeba na Ekovi Klepyho. Ten by se měl samozřejmě dostat co nejvejš. Nebo jsme na to zvyklí, že Ekovi Klepy... tam si hodně povyskočil, toho musí bolet normálně záda z toho teďka. No tak naštěstí jsme se dostali do hry a všechno je v naprostém pořádku. My si tady dáme samozřejmě taky nějaký lab data, si zapneme si taky mapu pěkně. Bohužel nevíme, jaký budou strategie a pozor, tak Klepy nám zajíždí zpátky do boxů. Tak se pojďme kouknout na Tomase Gamese, který je na trati a měl by být momentálně v rychlém kole. Ano, taky si tady musíme zmínit to, že dneska nám jedou náhradníci. A tím jsou v Alfa Romeo, dneska startuje Paladin, Classic Arab právě dneska startuje na Alfa Tauri a Xtomy UK startuje dneska na Williamsu. A tady Thomas Games, teďka chybička, naštěstí nemá žádný poškození, zvládl to. Tak. Takže Thomas Games tam samozřejmě čas nevylepšil, nebo nezajel nějaký konkrétně lepší čas. No my teďka se pojďme ale podívat na Postala, který je v Outlapu. Stejně tak Classic Arab a stejně tak Ekovi Klepy. Myslím si, že ale Postal by měl být první, kdo bude najíždět do rychlého kola. Podíváme se ještě. Ano. Classic Arab pojede do rychlého kola jako poslední a před ním je ještě Ekovi Klepy, takže my pojďme sledovat Postala Aleše, ten bude najíždět už do posledního esíčka, toho zákeřního esíčka tady na okruhu Žila Vilnéva v Kanadě v Montrealu. Pojďme si podívat, jak si poradí teďka s tím nájezdem na cílovou rovinku a půjde do rychlého kola, tak si můžeme dát z onboard kamery jedno celé kolo tady v Montrealu. Je to první DRS zóna na cílový rovince. Tady máme první, druhou zatáčku. Tohle je hodně složitý technický sektor. Na tom výjezdu se musí dávat bacha na plynu. Tam to auto má tendence přetáčet. Tady taky hodně těžká odkloněná zatáčka, tohle esíčko. Tady jak jste široký na tom výjezdu, tak automaticky mantinel a poškození vozidla. V vozovkách není to úplně městská trať, jak bych tak řekl, ale ty únikové zóny tady prostě taky nejsou a je to rychlá, technická, náročná trať. Někdo tu trať miluje, někdo ji nenávidí, ale mně osobně se třeba Kanada líbí. Jsou tady většinou vždycky dobrý závody, tak uvidíme, jak si dneska kluci a holky v rookies tady poradí. Barbuška má slíbený rozhovor, já jsem jí ho slíbil, Postal Aleš teda zajíždí čtvrtý nejrychlejší čas, 1.10.198 a teď ještě rychle pojďme se podívat na Klepio, 1.11, tak Klepimu se to kolo moc nepovedlo a ještě se pojďme podívat na Araba. Arab nám teď najel do rychlého kola. A pozdravuj Vlobi, nám taky výjíždí do Outlapu na svůj druhý pokus. Celkem brzo výjíždí Lobby, musím říct. Je to tak, jak píše Stick do chatu, na této trati v podstatě není prostor na ty chyby.
přijde chybička, okamžitý poškození vozu. Někdy se vám povede se o tu zeď tak otřít jenom kolama a auto nepoškodit, ale... To bych řekl, že je potom už spíš náhoda. Takže Itíček momentálně na prvním místě, Shadows na místě druhým průběžným a Kubikalis tam teďka zajíždí 1.09 835, takže Kubikalis momentálně na první příčce. Na Classic Arab se nám dostává do toho závěrečného sektoru. Uvidíme, kam doveze svůj vůz Alfa Tauri. Dlouhá rovinka, DRS zóna. A Classic Arab se nám posouvá na pátou příčku. Tak, kdo by nás mohl samozřejmě teďka taky zajímat? Koukneme se na Gerbyho s vozem Aston Martin, který by měl být, ano, v rychlým měřeným kole. Já se podívám, jestli mi tady běží telemetrie. Ano, je to tak, mě tady běží telemetrie, tak ji konečně taky můžu pěkně využívat. A Gerby má fialovej druhý sektor. To znamená nejrychlejší momentálně ze všech jezdců. První sektor zelený, to bylo jeho osobní maximum. A Gerby si myslím, že by mohl jít. Že by mohl jít vysoko. Gerby nám najíždí na cílovou rovinku, otevírá DRS. A Gerby se nám dostává na třetí pozici. Dostal se pod 1.10. Teď se pojďme podívat taky na Lobbyho, který nás určitě zajímá, který je v poslední DRS zóně. Ale Lobby nezajíždí fialový sektory, své osobní maximum, takže by se mohl o něco posunout. A ne, tak bohužel, tak Lobby zůstává na sedmý příčce. A tady máme většinu jezdců, tady máme v Outlapu, Gerby nám dojel. Tak a podíváme se na Itíčka, který je v rychlém kole. A jsme zvědaví, jestli si řekne o to pole position. Ano, já jsem v Kanadě. Pamatuju si, že v roce 2017 TTRku, myslím, že to bylo, nebo 2018, jsem skončil hned v prvním kole. Kde jsem totálně rozstřelil svůj monopost, ale pozor, tady si to Itíček teďka katnul. Kdyby telemetrie měla ukázat, ty má kolo zrušený Itíček, ano. Takže má invalid lap a pozdravuj, Lobby se nám posouvá na druhou příčku, no tak neskutečná práce od Lobbyho. Tak a teď se pojďme podívat na druhýho zástupce Litvínova tý top 10, který zlepšil o něco svůj čas, ale zůstává na osmý příčce. Máme tady taky Tomase Gamese, který bohužel měl invalid lap. Jak vypadá Shadows na Alpinu, Shadows taky invalid lap, takže taky se mu kolo momentálně nepočítá. A máme tady 2 minuty do konce kvalifikace. Objevily se nám šachovnicový vlajky u Kubikelise, u Gerbyho, u Postala, u Classic Araba a Jakovi Klepiho. My teda teďkon s nějakým způsobem vychází. V druhém a třetím sektoru nám svítí žlutý vlajky. Tak máme minutu 23 dokonce, tak asi kluci už to opustili, proto se nám tam ukázala ta šachovnicová vlajka u většiny. To nám zbývá ještě minuta 10 do konce kvaldy.
Jenej, pozdravuji v lobby, je pilně v boxech a nepřeskočil session. No a přátelé, takže v tom případě máme rozhodnuto, takže Itíček se nám ještě stihnul posunout na první pozici, takže Itíček si vyjíždí pole position. Ano, je to tak, tady vidíme Itíčka na Mercedesu. Tak to je neskutečná práce od Itíčka a uvidíme, jak si povede v závodě. No a pojďme se tady zrekapitulovat tu první desítku, takže Itíček dnešní pole position a v první řadě s ním Kubikelis, pak to máme pozdravy v lobby, Gerby, Shadows Postal, Classic Arab, Litvinov Johnny, Ekovi Klepy a Thomas Games. Tak počkáme, až nám odběhne těch 20 vteřin, no a půjdeme, přátelé, do toho hlavního bodu dnešního pozdního odpoledne, řekněme večera, takhle při neděli, a tím bude velká cena Kanady v rámci F1 Rookies 2021. Tak, sázky můžete sázet samozřejmě, určitě využijte, ať vyhrajete nějaký věrnostní bodíky, za který, a máme tady déšť, takže ta prognóza, přátelé, byla jasná, já už vidím v boxové ulice, že nám lehce prší, takže prognóza počasí samozřejmě, kterou jsem zapomněl zmínit, ale dostával jsem jí do zpráv, že tam 40% šance na déšť se naplňuje a vy můžete sázet na to, kdo, nebo jestli bude v prvním kole vyjede safety car nebo ne. No a kluci teďka mají minutku na to, aby si nastavili strategie. A potom samozřejmě se pustíme do takzvaného zahřívacího kola, kde si představíme všech 19 jezdců, který se nám dneska postaví na startovní rošt. Přátelé, v šesté sezóně TTR Online Championships F1 na Xboxu. Jinak samozřejmě bych vás taky rád upozornil na to, nebo bych vás poprosil, ať nás samozřejmě sledujete na našich sociálních sítích, což jsou Facebook TTR Online Championships, Instagram TTR Time to Race. Samozřejmě, kdo je tady na Twitchi a nemáte follow, dávejte nám follow tady na Twitchi. Můžete se taky podívat samozřejmě na náš web www.timetorace.cz, kde najdete kompletní informace o všech šampionátech, které se u nás jezdí. A musím taky samozřejmě zmínit TTR-kovej Discord, na který můžete dorazit, na webu najdete pozvánku, a musím samozřejmě taky zmínit NHL-ko, který se rozbíhá pod TTR-kem, najdete vlastně na Facebooku vlastní stránku facebookovou a je to TTR Hockey League, tak nám tam taky dejte lajky, koho zajímá hokej a tak dále, nebo všechno, co se hokeje týče, tak můžete tam zavítat a budou tam přibývat věci, obsah. Liga začíná tento týden, takže se máme určitě, fanoušci hokeje, na co těšit. Streamy taky z nějakých zápasů poběží tady na Twitchi Time to Race. Přátelé, no a my se už pojďme přesunout na trať. Jak vidíte, piloti jsou seřazený a budou se snažit zahřát v podstatě ty gumy do provozních teplot a auto do provozních teplot. No a my si pojďme představit kompletní dneska sestavu. Takže Itíček startuje z pole position. Hned za ním bude na Alfie Romeo Kubikelis. Druhá řada, pozdravuj v lobby, na Ferrari Litvinov Gerby na Aston Martinu. Třetí řada, Shadows s vozem Alpine a s ním Postal Aleš na McLarenu. Čtvrtá řada, Classic Arab Alfa Tauri, Litvinov Johnny s vozem Williams. Pátá řada, Ekovi Klepy na Ferrari, tak Klepy mu si myslím, že ta trať úplně tolik nesedí, uvidíme, jak si povede v závodě. A druhý je zde z pátý řadě, Thomas Games s vozem Haas. Jedenáctá příčka, Litvinov Don Joe a Aston Martin. Dvanáctý místo na startu, Škorpis, což je vítěz předchozí velký ceny v Baku. Třináctý místo, Něžné pohlaví
Jediná žena ve startovním poli, Barbuška s vozem Haas na 13. pozici. 14. Predator Alfa Tauri. 15. Paladin, náhradník za Focuse. Kříža na 16. pozici. Red Bull. Tommy na Williamsu, 17. pozice. Acura Spark měl velký problém. A stejně taky Jaguar na 19. pozici, takže kluky to hodí rovnou na start. Acura je diskvalifikovaný. Acura je diskvalifikovaný z celý velký ceny, no a to si počkáme, možná jenom z toho outlapu, ale je to možný. Nevíme, co se tam stalo, neviděli jsme. Tak doufejme, že ale bude startovat, ale je dost možný, že ne. Tak a vidíme, jak se tady už piloti řadí na start a čekají na to, na tu startovní proceduru. No a přátelé, a my pojďme na to, ještě tady zapneme detail, zapneme si pneumatiky. Samozřejmě všichni jedou na intermédiích. Tak detail můžeme nechat vyplay a je to tady, dámy a pánové. Pátá velká cena šampionátu F1 Rookies 2021 po TTR. Byla právě odstartovaná velká cena Kanady, samozřejmě hodně, hodně opatrný rozjezd. Ale pozor, tam už máme jedno auto mimo a tam jsou nějaký ťukance ve středu pole. Pojďme se tam podívat, co se tam kde děje. Tady musí jezdit hodně, hodně, hodně opatrně. Aaaa, pozor, ale teďka Škorpis tam... Škorpis se tam sťuknul, myslím, že ze Shadowsem. Classic Arab se nám tam trošku propadá, Thomas Games tam získal pár pozic, pojďme se podívat na to, kolik kdo po startu získává pozic. Shadow se propad, safety car zatím nic, takže kluci a holky to rozjeli. 17. až 19. kole, kdo má jednu zastávku v boxech, kdo má dvě, tak kolem nějakého 11. 12. kola bychom měli vidět první zastávky. Tak uvidíme. Tak pojďme sledovat, kde se co děje, a už tady máme teďka žlutý vlajky ve druhém a třetím sektoru, tady mají kluci co dělat na to, aby to dobrzdili. No i Tíček momentálně teda jede svůj závod, ten se totálně utrh. Ale my tady sledujeme teďka čtvrtou, pátou, šestou pozici, kde jsou souboje. Postal Aleš se tam snaží dostat před Gerbio, bok po boku, ale Gerbine na vnitřek do posledního esíčka, ale na vnějšku se tam dostal Postal Aleš, tak to byl krásný předjížděcí manévr. Nejrychlejší kolo momentálně i Tíček, 1.27.562. Krásný manévr od Postala. No a Ekovi Klepy je v boxech, pojďme se na to podívat, co se tam stalo. Takže Ekovi Klepy, ano, mění tam přední přítlační spoiler mechanici u Ferrari, takže tam bylo poškození. Ale pojďme se zpátky podívat na to, co se děje, kde na trati. A Litvinov Gerby tady bojuje s Thomasem Gamesem, Thomas Games se tam dostává před Gerbyho. No je těžký všechno sledovat momentálně, protože se nám to po startu na trati samozřejmě děje hodně. Korpis na 9. pozici, taky se snaží prodrat se určitě výš. Momentálně Thomas Games získal 5 pozic, takže Thomas Games jede, na vodě mu to sedí tady v Kanadě a odstartoval velmi dobře do dnešní velký ceny. Ale tady vidíme, to máme navuštěný, tady ta vlásenka. Třetí sektor, ale pozor, tam bylo auto mimo a to si myslím, že je Gerby. Ano, je to tak, a tady jsou dvě auta mimo, přátelé. Tam to bude asi i Jaguar Games nebo Tommy. Ne, pozor, ne Jaguar Games, tak to bylo nejspíš Tommy, ano, asi jo. No kolikrát je to hodně, hodně složitý se snažit navnímat úplně všechno. Snažím se brutálně sledovat ty rozestupy a hlídat si ty nejtěsnější rozestupy na trati. Ale Litvinov Gerby nám momentálně zajíždí do boxu. A mechanici mění přední přítlačný spoiler. A máme tady virtuální safety car, přátelé. Máme tady virtuální safety car, ale nevíme, kde na trati se co děje. Proč nám vyjel virtuální safety car?
že kluci musí držet teďka tu deltu, aby tam nepřicházely penalizace. Virtuální safety car nám skončila, na trati už se nám zase bojuje, pojďme sledovat tenhle souboj Thomas Games a poslal Aleš a Thomas Games se tam snaží teďka útočit na vnitřek a poslal mu tam nechává dost místa, teďka uvidíme na výjezdu, jestli nebude poslal rychlejší, ale pozor, poslal tam dostal málem přetáčivý smyk, pardon za moje emoce, ale samozřejmě přeju klukům, aby vydrželi co nejdýl na trati v těchto těžkých podmínkách. Tady se nám propadá teďka Paladin v problémech, ano, takže z té vlásenky tam kluci nejsou schopní se s tím pořádně poprat a ten výjezd je hodně složitý. A Letvino v Donjou tady svádí souboj momentálně s klasikem Arabem. V tom prvním sektoru po cílový rovince, tady jedou v podstatě tři auta, se dá říct vedle sebe a uvidíme, jestli Letvino v Donjou se tam bude schopnej procpat na vnějšku, ano, je to tak. Tak klasik Arab musel být opatrný. Eko vyklep momentálně 1.24.8, nejrychlejší kolo závodu. No to se nám tady dějou zase věci. A Paladin v boxech opravit svůj vůz, stejně tak i Predátor. Litvinov Johnny nám tady dojíždí Araba, tak se pojďme podívat na to z onboard kamery, jestli bude schopnej se dostat. Teďka lehkej kontakt, ale snad si tam Johnny nepoškodil svůj vůz. Klasik Arab teďka tam nechtěl nechat to místo. A tady bude delší Klasik Arab, ano, tady je delší na výjezdu. Je to tak a dostává se před něj i Shadows. Ale Arab tam bojuje se Shadowsem. Shadows má trošku špatný připojení, to teďka vypadá. Pojďme si ten souboj užít takhle z toho zadního křídla od Johnnyho. A máme virtuální safety car na trati. Tady se nám Barbuška lehce propadla, ano pozor, virtuální safety car kvůli Barbušce, přátelé. Barbuška taky na výjezdu, bohužel z vlásenky. Na tu druhou DRS zónu. Zase tam ještě Litvínov, Gerby a Jaguar. Perou v opozici, ale tam samozřejmě nemůžou předjíždět. Tak Barbuška... Nevidím tam žádný poškození u Barbušky, ale ano, je to tak. Barbuška to naštěstí a Predátor drive-thru penalta, speeding under safety car, nebo pit lane tam bylo. Under virtual safety car asi, takže tam nedodržel tu deltu nejspíš Predátor. A my se pojďme věnovat dál dění na trati. Teďka Jaguar Games v boxech. Bohužel nám ho tady režie nenabízí, ano už nám odjíždí. No a tady se nám schyluje určitě k souboji Ekovi Klepy, nám dotáh na Shadowse, Klepy má mnohem lepší tempo. Ale tady máme ještě souboj více vepředu a to je Litvinov Don Joe a postal Aleš. A Don Joe si tam bude snažit útočit, ale tady uzdi šampionů si samozřejmě na to musí dát bacha. A teďka nám útočí, ale tady to bude hodně těsný. Pozor, postal se tam musí dát bacha, aby tam teďka Dona Joa nezavřel. A postal Aleš ustál tenhle souboj. Výtečná obraná práce. Eko vyklepí 1.21.9, takže pod 1.22 se dostal Klepy. Takže ten zajíždí totálně nejrychlejší kola, už se dostal i před Shadowse. No, 6 kol za náma a v podstatě se nám pořád něco děje. Pořád se nám něco děje. Oh,
faul, pozor, ale tam teďka... Tam teďka Litvínov Johnny málem vlítl do Dona Joea. Tak tam chtěl jít do boxu, takže Litvínov Johnny v boxech. Tak přepínáme si kameru na vůz Haas. A stávýho kolegu Barbušky Tomase Gamese. Ale pozor, Klepy se nám tady propadá zase lehoučce. A teďka tady vidíme Acures Parka v problémech. Tam určitě bude nějaký poškození. Tak pozor, Acures Park si musí dávat bacha. Poškození zadního křídla tam nevidíme. No a tady jsou souboje a tam byl zase jeden vůz mimo Jaguar Games, bohužel ve velkých problémech taky, a teď se nám dostává Litvínov, Don Joe předpostal, ale ještě krásný předjížděcí manévr. No to jsou věci, dámy a pánové, doufám, že si to užíváte se mnou, já doopravdy téměř nestíhám to všechno sledovat a další dva piloti nám jedou do boxu, ale pozor, tam byl ještě předjížděcí manévr Dona Joe a tam nevíme, jestli za to byla nějaká penalta, který předjel Tomase Gamese při nájezdu do boxu. No tak tohle byl neskutečný předjížděcí manévr. Tak co nám teďka tady předved Litvínov Don Joe, to bylo něco neskutečného, nevím, jestli to nebylo za hranou, přátelé, to necháme na posouzení potom komisařů po závodě. A tady máme souboj dvou Mercedesů, přátelé, na čele. Vítíček se tam dostal před Škorpice, pokud se nemýlim. A v prvním sektoru máme žlutý vlajky. Bylo by dobrý, kdyby vyloženě konkrétně grafika nám nabízela, by třeba zvýraznila nějakou barvou někoho, kdo je v nějakých problémech, kdo je v hodinách, třeba kvůli komu se rozsvítil ten virtuální safety car nebo ta žlutá vlajka, aby jsme automaticky mohli přepínat. Teď máme šestici jezdců v boxech, Barbuška, Acure Spark, Paladin, Classic Arab, Ekovi Klepy, Litvínov Gerby. Nevíme, jestli nám neustává trošku déšť, je to dost možný, že jestli budou přezouvat už na suchý pneumatiky. Samozřejmě si to určitě si je zapnem. Ty gumy, ano je to tak, tak většina jestli už nám přešla na média nebo na hardy. Jedinej Škorpis, Xtomy a Classic Arab mají intermédia, ale Classic Arab teďka v boxech taky určitě změní sadu a Škorpis nám jede do boxu momentálně teď. A teďka nevíme, co se stalo, tak tohle byl nějaký glitch. Totální bug. Oh, ale tady máme velkou nehodu teďka na cílový rovince, přátelé. Tady nám stojí dvě auta a tady bude asi nějaký safety car. Je to tak. Koho to tam máme? Litvínov Don Joe a máme tady safety car, dámy a pánové. Takže deváté kolo. Deváté kolo je osudné pro Litvínov Dona Joea, nevíme úplně přesně, co se tam stalo. Počkáme si, jestli ještě tam bude jeho vůz. Z pozice tady třeba Litvínov Gerby od jeho stávýho kolegy. Já jsem nesich, tak auto už tady nemáme, auto už je odklizený. No ale začne se nám závodit od znova, přátelé. Začne se nám závodit od znova, takže první jezdec, který je mimo, je Litvínov Don Joe. Absolutně nevíme, co se tam stalo. Je možný, že tam byla nějaká jízda v protisměru. Ale jak říkám, já ještě tady v pozadí si musím dělat zápisky, co se v jakým kole děje, kvůli highlightům, aby jsme to tak předali. Aby jsme to tak předali našemu vrchnímu Toso Střihačovi. Můžete se podívat taky na kanál Toso na YouTube. Toso nám stříhá highlighty, který právě pouštíme na začátku ve streamu. Tak, no a my si pojďme
tady podívat na tu špici, vidíme krásný nový safety car pro tuhle sezónu, Aston Martin, který dorazil sem do Kanady. No a už tady máme taky nějaký penalty, vidíme Classic Arab Drive Thru, Predator 5 sekund, ignoruje žlutý vlajky, tak Predator by si na tohle měl dávat bacha. 3 sekundy Paladin, 6 sekund Acure Spar, kříž a 5 sekundová penalta. Tak všichni piloti jsou téměř na čerstvý sadě. Na suchý sadě. Pardon. Vidíme dvě zastávky v boxech, pozdravuj v lobby, Paladin, Gerby, Aleš, Jaguar, Predator, Ekovi klepy. No a pojďme se podívat, Kříža momentálně získal, takže jemu safety car hodně pomohl. Kříža má přezuto a získal 12 pozic. Je na prozatímní čtvrtý pozici v 10. kole závodu. 10 pozic získal taky X Tommy UK. Super práce. No a naopak 11 pozic ztratil Classic Arab, 9 pozic Gerby, 8 pozic postal Aleš s velkou ztrátou na 13. pozici. No tak se necháme překvapit, co nám přinese restart závodu, přátelé. Kouknu taky do chatu. Může mi někdo napsat, co se mně stalo? Bylo to ve vysílání? Něco se tam stalo, Don Joe, něco tam vidět šlo, ale musíme se na to potom zpětně podívat. Tam už byl nějaký zvláštní glitch někoho, Itíčka nebo Škorpise, že šel do boxu a najednou se objevil mimo boxy na cílový rovince, nebo něco takovýhle jsem tam ale viděl, něco tam zvláštně jako zagličovalo a v tu chvíli tam přišel ten tvůj náraz, Don Joe. Tak máme tady další 5-sekundovou penaltu. No přátelé, my si pojďme dát malou reklamní vložku a za chviličku jsme zpátky. Barsa is not just a fashion. Svět Formule.cz, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. Samozřejmě prostor taky pro naše sponzory a partnery. Přátelé, nacházíme se ve 12. kole ve velké ceně Kanady v rámci TTR F1 Rookies 2021, celkově 6. sezóna formulového šampionátu na Xbox One. Já jsem Lil Doc u mikrofonu. No a my si pojďme podívat na to, jak vypadá prozatímní pořadí. Itíček na prvním místě, druhý Kubikelis, třetí Thomas Games. Pojďme si to pěkně takhle projet. Na čtvrtém místě potom Kříža, Škorpis, Litvínov Johnny, Tommy, Shadows, pozdravuj v lobby, Acure Spark, Barbuška, Paladin, Gerby, Postal, Jaguar. Ten je okolo zpět a máme ho tady na druhé pozici za Itíčkem. Ta hra je fakt strašně extrémně rozbitá. Ekovi klepy, Predator, Classic Arab. No a přátelé, máme tady zprávu, že safety car pojede v tomto kole do boxu, ano. Vidíme, že už vypl všechny výstražné světla a majáky a my se pojďme podívat na restart závodu, jak to bude vypadat.
A závod máme odstartovaný, i když safety car nám pořád svítí, ano, už nám zasl. Takže Itíček dokázal ten restart zvládnout na výbornou a hned si nahnal 2 vteřiny. A tady teďka musí Jaguar Games spouštět, tam musí mít modrou vlajku, ano, je to tak. Plně správně. A tady Škorpis nám útočí na křížu, přátelé, Škorpis nám útočí na křížu. Krásný předjížděcí manévr, v prvním sektoru máme žluté vlajky. Teď bohužel nevidím žádný časy. Vůbec nevím, kde jsou jaký rozestupy. Tak ta hra si se mnou dneska hraje, přátelé. Eko vyklepy. Několikanásobné varování. 3-sekundová penalta. Ta hra si tady dneska se mnou hodně zahrává. Tady vidíme souboj v podstatě o druhou pozici. Uvidíme Škorpis, jestli se tam bude snažit dostat před Tomase Gamese. No ale ve chvíli, kdy nám nějakým způsobem nebude hra ukazovat ty časy, tak já nejsem schopný sledovat předjížděcí manévry, potažmo situace na trati, kde se k nějakému předjížděcímu manévru schyluje. To je jediný, podle čeho já se dokážu řídit. Shadows a Classic Arab momentálně v boxe, kříža, 3-sekundová penalta. A já jsem si ho vypl, ten gap, no tak. Tak to se omlouváme, Codys momentálně, to bylo moje pochybení. Stane se. Litvinov Johnny se nám dotahuje na Kuby Kellyse a tady bude určitě DRS ještě nemáme, si myslím, povolený. Ano, je to tak. Ale Litvinov Johnny se tam snaží dostat, ano, a bude tam, takže Kuby Kellys přichází o další pozici. Nevíme, jestli Kuby Kellys tam má nějaký poškození, ale vypadá to, že ne. Tak ze šampionů ještě nikoho nepotkal a máme tady kompletně tedy suchý závod Itíček, nejrychlejší čas 1.13. A Škorpis se nám dotahuje pěkně na Tomase. A dělá mu hodně těžkou dobu. Tady byl trošku širší Škorpis. A pojďme se rychle odskočit taky tady na Barbušku, která nás samozřejmě zajímá, která tady tlačí na pozdravuj v lobbyho. Pozdravuj v lobby má co dělat, aby Barbušce udolal. Samozřejmě Barbuška na suchu a Škorpis už se nám tam dostává před Tomase Gamese. Ano, je to tak. Předjížděcí manévr přišel. Takže Škorpis si bere druhý místo a prozatímní double pro Mercedes. A pozor, Barbuška, a máme tady. Já se snažím dostat. Co se stalo Barbušce, jsme bohužel neviděli. Shadows je tady hodně teďka daleko za Barbuškou, tak tam to ani asi možná už nestihneme vidět, co a kde se Barbušce stalo, a neuvidíme asi už její vůz. Bohužel, tak to mě mrzí. Classic Arab nám taky končí v závodě. První a druhý sektor jsou vyvěšené žluté vlajky. Tak bohužel, Barbušky vůz už jsme neviděli, ale my se pojďme věnovat tomu opět, co se děje. Co se děje na trati. Gerby teďka v boxech. A tady máme takovou pěknou skupinku, která bude bojovat o třetí pozici. V podstatě o druhou, protože Škorpisovi se nepodařilo poodjet Tomasu Gamesovi, který se drží furt kolem té půl vteřinky.
Tak Thomas Games momentálně nejblíž za Škorpizem. Ale ne, a ne se tam, Thomas se tam, si myslím, nemůže ideálně přitáhnout. Pojďme se podívat taky na to, jak jsou na tom gumy. Ano, tady povětšina jezdců je na tom s gumama hodně, hodně podobně. Tak, ale my se pojďme podívat na to, co se děje taky hloubš ve startovním poli. Tady se nám dotáhla, pozor, tady teďka lehký problémy na Williamsu Tommy, který zákonitě ztratil a postal. Alež nám tady útočí na Acura Sparka, dvě auta vedle sebe. Tak co, Acura ale se nenechá, pozor, tady přichází lehký kontakt. Bacha na defekt u postala, aby si o tu bočnici neprorazil pravou přední gumu, a tady souboj samozřejmě pokračuje. A teďka se nám tam dostává postal Aleš už před Acura Sparka, samozřejmě na DRS. Krásný, krásný to souboj. Pozdravuji v lobby, se nám lehouce propad na 11. pozici. Nevíme, jestli tam náhodou s Barbuškou nepřišel nějaký kontakt. Ale Barbušku si určitě po vysílání, pokud bude souhlasit, pozveme na krátký rozhovor. My jsme jí vyspovídali taky k tomu, co tam dneska stalo. Samozřejmě jediná žena v poli potřebuje dostat prostor určitě, aby jsme jí taky slyšeli. Tak teďka se nám jezdci po trati lehouce roztáhli, trošku se nám to hektické tempo uvolnilo. Arab samozřejmě obrovská, obrovská škoda, pilot, který působí v F1 Beginners, který jede vlastně, pokud se nemýlím, první závod v Rookies. A tak tady se nám schyluje k soubojům, ano, a tady se nám dostává postal Aleš před Tommyho, tak uvidíme, jestli Tommy na DRS bude chtít útočit zpátky. Thomas Games 3 sekundová penalta mezi tím, tak pojďme tento souboj určitě sledovat. Tommy jakožto náhradník dneska ve Williamsu. Zjistíme, jaký samozřejmě místo koho jede. Ano, tak dneska jede místo Čefidy. A postal Aleš se nám už celkem vzdálil od Tommyho. A pozor, tady ale teďka. A tady máme souboj dvě auta bok po boku. Tady se nám dostává Johnny před Thomase Gamese. Skvělá práce, takže Thomas Games už nevydržel to tempo, ten nátlak, a Johnny se tam krásně dostal před Thomase na DRS. No, piloti Rookies nám předvádějí opět skvělé závodění. Já musím říct, že jsem na tuhle bandu pyšnej a hrdej, protože ten level pilotů v ruky šel extrémně a diametrálně směrem nahoru. A myslím si, že je to jedna z nejzajímavějších kategorií, které se vůbec pod TTRkem jezdí a jezdili, si dovolím tvrdit. Uvidíme taky samozřejmě, jak bude vypadat dnešní závod v F1 Pro, který startuje ve 20.00 tady na Twitchi. Komentovat a streamovat bude Caby se svým novým nářadím a hardwarem, určitě vám o tom něco sám poví. A samozřejmě taky s ním bude na mikrofonu Zoty, klasická dvojice F1 Pro. A tady se nám zase bojuje, Thomas Games se nevzdal, dostává se zpátky na DRS před Johnny, ale teďka Johnny zkusí to tam. Ne, Johnny musí přijmout To, že se tam nedostane a musí přijmout tu čtvrtou pozici. A teďka nám
tady bojuje taky. Pozdravuj v lobby a Kříža, bohužel v problémech. Kříža bohužel v problémech, takže by ze čampionů se tam nějakým způsobem projevil. Mezi tím Jaguar 3 penalty, 3 sekundovou penaltu. No ale my se pojďme věnovat dál tomu, co se nám tady samozřejmě děje na tom špici startovního pole. Itíček momentálně jede svůj závod, už skoro 6 vteřin náskoku přes svým stávým kolegou Škorpizem, takže Mercedes letos hodně, hodně silná sestava. Jinak děkujeme Razidesi za follow, děkujeme Maxovi za follow. Díky, že jste přišli. A máme tady další souboj na DRS. Tak DRS nám tady z toho dělá drama. Vůz Ferrari bude klepy? Tady za klukama. A pozor, ale tam klep... Vůz Ferrari tam útočí. Tak tady teďka nevím, co se děje. Podíváme se, jestli je to klepy. Ale myslím si, že by to měl být... By to měl být auto okolo. Ano, to je klepy. Který ale tam jednoznačně předjel teďka Thomase Gamese. A vměstnal se tam mezi kluky. Už by se dít určitě nemělo, ale... Je možný, že ho nikdo o tom neinformuje a že o tom prostě jednoduše nějakým způsobem neví. To je hodně zvláštní. Teďkonc máme Křížu v boxech, který mu se mění přední přítlačí spoiler. Přijde mi, jak kdyby nám dneska hra neukazovala na té trati to poškození. Jak kdyby, i když někdo má poškození, tak přišlo mi, že u Kříži tam žádný poškození nebylo. Viditelný, teda takhle. Pojďme se taky obrazem podívat na itíčka. Barbušky je škoda, přesně tak, jak píše Zoty. Body by určitě byly. Gebre, moc děkujeme za gift Zotymu. Díky moc, děkujeme moc. Přátelé, rozhodně teďka, když se nám... A máme tady ale teďka žlutou vlajku ve třetím sektoru. V boxech máme... Klepy 3-sekundová penalta, v boxech byl Johnny. Který obul opět žlutou sadu, média. Kubikelis 3-sekundová penalta, tak dneska nám tady v Kanadě piloti ty penalty sbírají ve velkém stylu. Jinak my si pojďme připomenout samozřejmě, že budeme... OK, super, super, dobroto, moc díky za zprávu. Tak určitě někdy příště, že pozdravujem, velká škoda. My si pojďme připomenout, přátelé, že nás tady můžete taky podpořit, podpořit naší komunitu, podpořit růst naší komunity. Dá se poslat samozřejmě dobrovolný donate tady na Twitchi. Můžete taky samozřejmě pokoupit subscription, z kterého nám samozřejmě taky tečou nějaký finance, poslat nějaký byty, to všechno nám pomůže v rozvoji a v tom se dál posunout a zlepšovat naše kvality, zlepšovat naše služby, jak pro členy komunity, tak pro vás, pro diváky, takže děkujeme samozřejmě, kdo už tak učinil a taky děkujeme těm, kdo tak učiní. Jsme ve 24. kole Velké ceny Kanady. Kubikelis v boxech. Takže teďka nám přichází kolem 24. kola další zastávky v boxech. Teď pokud jsem slyšel, tak přišel donate od někoho, je to tak, akorát mě se to tady neukazuje. Nestihl jsem zaregistrovat, kdo co nám poslal. Bohužel. Každopádně moc za to děkujeme, určitě kdo si toho všim, to bylo, mě tady vyskočilo nějaký upozornění. A další piloti teďka momentálně v boxech.
Škorpis postal Aleš Tomy Paladin. Jaguar Games, další 3-sekundová penalta. A OK, super Cavi, v pohodě. Super Cavi už připravuje stream samozřejmě. Na F1 Pro. Který, jak jsem již zmiňoval, startuje ve 20:00. Tak, no a my už to tady pojďme zase trošičku sledovat. Boxy nám trošku tím pořadím zamíchali. Kubikelis momentálně nejmenší ztráta ve startovním poli na pátou pozici na Postala. Oba dva mají čerstvou sadu, žlutě označenou sadu médií. A jsou tady kluci, kteří nám nasadili taky softy, což je třeba Paladin, který je nalepený za Gerbim, který musí jet do boxu, nebo musí, bude asi muset. Jaguar nám teďka momentálně skončil ve třetím sektoru. Bohužel, pojďme se podívat, kdo nám tam teď dojede. Itíček by se nám tam měl přiblížit. V třetím sektoru nám svítí tedy žlutý vlaječky. Tam určitě měl problém Jaguar. Uvidíme, jestli nám... Ne, tak auto. Jaguarovo auto už bohužel na trati nevidíme. Acure Spark se nám dostává za pozdravový v Lobbyho, který má hardy, na kterých má odjeto 16 kol. A Lobby už to na nich bude chtít asi dojet. Nevíme, jestli to byla dobře zvolená taktika. A na DR se nám Acure Spark dostává před Lobbyho, odsouvá ho tak na 8. pozici. Taky nám tady svádí souboje Gerby s Paladinem, taky samozřejmě ta dlouhá DR zóna. Jasně, Caby, v pohodě, zkoušej, co potřebuješ. No, takže... Teď samozřejmě, aby se nám to trošku zdramatizovalo, tak bychom potřebovali buď zase safety car. Jinak jsou nám už kluci po trati celkem dost roztáhaný. Tady vidíme... Samozřejmě Tomy a Paladin na softech budou teďka rychlí. Ty budou předvádět určitě dobrou práci. Tady se nám Tomy dostává teďka před Lobbyho. Hodně těsný souboj. Tak teď si myslím, že Paladin nebo Tomy by si měli zajet pro nejrychlejší kolo závodu. Ale pozdravuji, v Lobby má DRS. Ale samozřejmě přijdou zatáčky a jeho bílá sada už nefunguje tak, jak by potřeboval. No, Thomas Games nám bude muset zavítat do boxu. Ten má neskutečných 20 kol na těch médiích a už jde vidět, že se celkem trápí. Škorpis má 3 kola starý média, takže ten ho bude stahovat hodně rychle, ale Thomas Games si myslím, že bude muset už tohle kolo zajet do boxu, nebo tady zbytečně riskuje, si myslím, dokonce i nějaký defekt. A Thomas Games pokračuje, vidíme, že skoro vteřinu Škorpy stáhl během té chvilky. No tak jsem zvědavý, jestli nám Mercedes předvede dneska double. Ale všechno tomu celkem nasvědčuje. Pojďme taky mrknout na Gerbyho, který se dotáhl za Paladina, ale
Tam musela přijít nějaká asi chybička, protože Paladin má ty čerstvý softy a Gerby jede na 12 starých médiích, což už taky budou vadnout určitě. A tady jednoznačně by neměl dojíždět Paladina teda. Aspoň podle toho, co mají teda kluci za gumy nasazený. Jinak momentálně by Johnny navýšil svůj náskok o 10 bodů před Klepim, protože Klepy není na bodovaný pozici. A pozor, tady máme Itíčka teďka v boxech, tak se pojďme podívat na to, ano, nasadil softy. Itíček si pojede ještě pro ten pomyslný bod, si myslím, a tady teďka máme dva Mercedesy vedle sebe, tam skvěle, ale Škorpis Itíčka pustil, no a teďka Itíček. A máme tady safety car, přátelé, 30. kolo závodu a Eko Vyklepy je mimo, přátelé, tak to je obrovská škoda. Eko Vyklepy je mimo, tak se pojďme podívat. Ne, už tam taky jako Vyklepyho auto zmizelo, teďka jsme viděli, nám Paladin málem sestřel safety car. No tak tohle je obrovská škoda, pozdravuji lobby teďka do boxů, no ale obrovská škoda pro Klepyho, který ale stejně na bodech nebyl. Bohužel je to další jezdec, který vypadává z velký ceny Kanady, ale zároveň máme tady safety car a my ještě uvidíme na konci závodu drama, protože se nám startovní pole sjede a dejme tomu, že třeba dvě kola před koncem nám safety car zajede do boxů. Možná tři kola před koncem a budeme mít ještě krásný tři kola pěknýho závodění, si dovolím tvrdit, a taky ještě nějakýho toho dramatu. Takže Klepy teďka ztratí, tam mu odskočí. No, Gerby získá jeden bod, když koukám na tabulku, tak Gerby získá, nebo prozatímně má zisk bodů. Litvínov Johnny na čtvrtý pozici, takže ten se tak upevní, myslím, pozici ve vedení, pokud by takhle dojel, ale uvidíme, jak do toho promluví Itíček ještě, ten je na čtvrtý pozici se ztrátou nějakých 17 bodů. Tak Itíček se posune po velký ceně Kanady, si myslím, na druhou příčku. Necháme se potom překvapit, jak tabulka bude samozřejmě vypadat. Jinak taky, co se týče segmentů, výsledků, máme samozřejmě, jezdí se toho u nás celkem dost, takže pro ty, koho by zajímaly výsledky, tak jako první jsou výsledky samozřejmě v podstatě další den po závodě, se dá říct. Pokud to čas a všechno nám dovolí, tak hned další den po závodě jsou výsledky na webu, takže určitě sledujte web timetorace.cz. No a jinak na sociálních sítích se potom objeví graficky zpracované výsledky vždycky F1 na Xboxu, což se jede v neděli a v pondělí, Rookies Pro a Beginners se objeví vždy v úterý na sociálních sítích a potom se nám jedou taky MotoGP v úterý, ve středu a se to kor za kompeticione a ve čtvrtek F1 na PCčku a všechny tyhle výsledky se budou objevovat potom na sociálních sítích v pátek, aby jsme si to rozdělili na dva takovýhle segmenty, samozřejmě časově náročný, dávání dohromady výsledků, grafický zpracování a tak dále, takže abyste vy, fanoušci, taky věděli, kdy, co a jak se nám objeví na těch sociálních sítích, co se týče právě takhle závodů, tabulek, pořadí, stupňů vítězů a tak dále. U MotoGP třeba koliká ještě ten večer, ano, samozřejmě admini odvádí výbornou práci a tam jde o to potom akorát, jak kdy včas admini předají samozřejmě výsledky klukům
to samozřejmě adminujou potom web, aby to tam všechno vložili do těch tabulek. Ale jak říkám, na webu nejpozději další den je všechno aktuální, se dá říct. Tak určitě můžete mrknout, pokud vás výsledky budou zajímat. Samozřejmě najdete taky na webu spoustu jiných informací, co se týče pravidel šampionátů, co se týče soupisek daných šampionátů. Co se týče taky síně slávy, je tam hodně detailů a hodně statistik u každého člena TTR, u každého jezdce, kdo tady kdy závodil, kdo závodí, takže určitě zajímavý a mrkněte. A safety car nám bude zajíždět, přátelé, právě teď do boxu a my tady budeme mít restart závodu vlastně 3 kola před koncem, momentálně Thomas Games na první pozici na 24 kol starých médiích, takže tam Thomas Games hodně riskuje, si myslím. Uvidíme, jak se Thomasovi tato strategie vyplatí nebo nevyplatí, ale závod bude právě restartován a tam si myslím, že i Tíček si to pohlídá a bude útočit co nejdřív. Tady pozor, ať není nějaká kolize, a Thomas Games už nám na to šlápl a je odstartováno, přátelé, je restartováno. Ale tady musí jasně být znát rozdíl mezi gumama Itíčka a Thomase Gamese jednoznačně. Tak pojďme samozřejmě sledovat tento souboj na špici. To nás zajímá ze všeho nejvíc. Kdo pro sebe urve vítězství v dnešní velké ceně Kanady? A Cure Spark, další 3-sekundová penalta. Takže kromě Itíčka, Škorpize, Postala, Aleše, Tomiho a pozdravuj v lobby. To jsou jediní piloti, kteří nemají penaltu. No a tady Itíček ještě nebude moct využít DRS. Ale ano, vidíme, že Itíček jde na první pozici, přátelé. Škorpiz je ještě trošku dál. Teďka opatrný brzy, ale já si myslím, že auto Thomase Gamese musí být už hodně neposlušný a tady ještě nám budou vznikat souboje o bednu. Tak se nechme překvapit a jestli se povede Mercedesu udělat double, to je v předposledním kole závodu. Musíme se soustředit na tu špičku, to je pro nás teďka důležitý. 14 jezdců nám pokračuje, 2 kola před koncem. Houbička Kuba, zdravíme tě, fandí Itíčkovi. Marty, děkujeme za follow, Houbičko, taky děkuju. No Itíček nám už zase pohodil, ale nám tady budou, a Škorpice tam propad, tam se dostal Litvínov Johnny před Škorpice a pozor, ještě se tam dostal, taky postal Aleš teďka před Škorpice, nejspíš uvidíme, jak to bude na výjezdu teďka, ale pozor, tam byl vytlačený, postal Aleš teďka Škorpicem až mimo trať, až na trávu. No a mezi Litvínov Johnnym a Thomasem Gamesem taky vzniká tady souboj a tady jednou věci bok po boku, ani si nedarují, to jsou ostrý souboje a tady nám Thomas Games bourá do zdi šampionů, ale pokračuje dál v závodě. Tak to jsou infarktový momenty na závěr velký ceny Kanady. A Postal tam ještě se snaží dostat před Thomase Gamese a uvidíme, ale my musíme teďka sledovat, máme tady žlutý vlajky někde ve středu startovního pole, asi probíhají taky souboje, ale my se musíme soustředit na tohle, co přichází právě tady, je Postal, ale se tam dostává zase před Thomase Gamese, tady jde vidět, že Thomasovi nemůžou ty gumy pořádně fungovat. No a Škorpis bude chtít dotáhnout Johnnyho. Tak uvidíme, jestli mu to povede. Teďka bude mít možnost na DRS. Možnost předjetí. Uvidíme, jak se mu povede. Jak se mu povede, ale tady nemá. Ano, otvírá DRS. My pojďme se ale podívat v rychlosti na Itíčka, který vyhrává velkou cenu Kanady a gratulace patří Mercedesu, přátelé, ale ano, je to tak. Litvínov Johnny a ještě nám tam
končí teďka Gerby. Gerby nám tam končí, pojďme se rychle podívat, co se tam stalo. Tady s poškozeným autem taky Tommy, ale to už se nedozvíme. No a nakonec teda Litvínov Johnny penalty ho odsunuli na třetí pozici. Gerby ano, ze čampionů, takže Gerby ze čampionů, bohužel Gerby skončil, ač není šampion, tak skončil na tomto posvátném místě, v uvozovkách posvátném místě, jelikož tam boural třeba Michael Schumacher nebo Damon Hill, jak jistě víme, anebo taky Jacques Villeneuve. Driver of the day, Škorpis, tak nám vyhodnotila hra. Tak to byly infarktový momenty a máme tady double Mercedesu, tak pojďme si užít ty stupně vítězů. Tak to byla neskutečná práce, škoda toho. Škoda těch penalizací pro jezdce Williamsu Johnnyho, který ho tak penalty odsunuli na třetí příčku. John Joe píše, že postal ho znásilnil. No a tady máme konečný pořadí, dámy a pánové, takže gratulace Itíčkovi. Škorpis druhej, třetí Johnny, čtvrtý postal Aleš, pátý Lobby, šestý Kubikelis, sedmý Kříža, osmý Thomas Games, devátý Shadows, desátý Paladin, jedenáctý Tommy, dvanáctý Acure Spark, třináctý Gerby. A to jsou piloti, kteří už nám závod nedokončili. 14. Predátor, Klepy, Jaguar, Barbuška, Classic Arab, Litvínov, Don Joe. Dámy a pánové, takže tohle byla velká cena Kanady v rámci TTR F1 Rookies pro rok 2021. No co na to říkáte, čete, já budu za chvíli muset předat studio, ale dneska jsme skončili celkem včas, takže tady máme tady chvilinku času na nějaký rozhovory a bohužel houbičko Barbuška dneska na rozhovor se dostavit nemůže. No a já bych určitě rád pozval vítěze, což je samozřejmě Itíček, a samozřejmě bych rád taky pozval do studia Dona Joa, protože by mě zajímalo, aby nám popsal z jeho pohledu, co se tam stalo. Tak. Já tady vlezu do hlasového kanálu. Vydržte. Tak, já jdu tady do voice chatu. Tak, počkáme na Itíčka. Víme, že ta hra prostě nějakým způsobem je fakt rozbitá a tím se toho nedá moc dělat. Tak. Tak, pozveme, už tady bude Itíček za malou chviličku. A vám ho samozřejmě dám na hlas. Tak chviličku strpení. Povídáme dnešního vítěze závodu, kterým byl Itíček.
Tak vydrž, tak to udělám. Počujeme se. Tak se slyšíme, takže přátelé, máme tady Itíčka dnešního vítěze závodu. No, Itíčku, řekni nám, jak bys popsal dnešní velkou cenu pro Mercedes Double, takže určitě super, a řekni nám nějaký své pocity, jak to dneska vypadalo na trati. Slyšíme se? Haló, haló? Haló, haló, haló? Tak, vydržte, já se zkusím tady. Tady zprovoznit. Slyšíme se? No, a teda se počujeme. A, OK, slyšíme se, tak super. Takže vítáme tady vítěze velké ceny Kanady v rámci F1 Rookies, Itíčka, čau. Chtěl bych se tě zeptat, jak bys viděl dnešní závod, řekni nám trošku, jak jsi na dnešní závod trénoval. A celkově nějaký tvůj pohled, samozřejmě Mercedes měl dneska double, což je určitě super, a trošku nám řekni své pocity z dnešní velké ceny. No, tak za mě velmi solidný pretek, jsem velmi spokojený. Čo se týká kvalifikace, bylo to velmi těsné, čiže po pretekou jsem nemal žádné očekávání, že jak to dopadne. No a potom v podstatě byl dážd, no, tak tam to bylo hlavně jako nerozbito a prežito obdobě. No a potom jsme prezuli na suché pneumatiky. Bolo zo pár safety carov, no, tak stratil som vybudovaný náskok. A tak nevadí, no. Nakoniec to stačilo na to, že som to dokázal doviesť do cieľa na prvej priečke, takže tak, no. Ja dneska som se koukal na tabulku a myslím si, že by ses měl posunout na druhý místo po dnešním závode. Ze čtvrtý pozici, což by bylo super. A ještě se zeptám, trénujete nějak, nebo nějaká týmová strategie se Škorpizem, nebo něco, jste spolu nějak v kontaktu, nebo... Nie, pretože vôbec nie sme, ale týmto, no, týmto vlastne môžem využiť túto možnosť, že nech mi napíše a môžeme si niečo sa niekto hovoriť. Okay, mám pocit, že nám to ide. OK, no super, no určite by to bolo dobrý a mohli byste si vzájemne nějak vypomoct. Jinak no, měl jsi nějaký problémy s hrou, protože mi přišlo asi, že tam bylo spoustu nějakých takových divných bugů, jestli safety car tam dneska nějak neblbnul nebo něco, viděli jsme tam dokonce nějaký auto v protisměru někde na cílovce nebo něco takovýhle. Bylo to dneska hodně rozbitý ta hra, nebo nějaký penalty zbytečný nebo něco takovýhle? Jsem nič neviděl, čiže nevím. Já jsem už nepostřel do zápetek, čiže mě to bylo plynulé. Hele, no, další týden nás čeká Paul Ricard. Jak se budeš připravovat na tuhle trať? Tak to ještě nevím, no, keď si najdem nějaký čas, tak doufám, že najdem asi nějaké 2-3 hodinky na to, no, uvidíme. Kolik jsi schopný tak odjezdit třeba koleček nebo věnovat tomu tréninku? Tak záleží v podstatě, jak večer se mi chce. No, ale nemám veľa času. Už som ti to milé hovoril, že to tak vidím, tak maximálne 2 hodinky týždeň neviem tomu venovať na prípravu. Takže, ale tak už mám niečo najazdené z minulých sezón, takže... Paul Ricard patrí medzi tvoje oblíbený nebo spíš neoblíbený trate? Neutrálny pocit. Okay. Tak, akože v pohode. Ako nie je to ťažká trať, takže myslím si, že je to v pohode. Ok, myslím, super. Že by to mohlo byť dobré. Super, no tak jo, tak já ti držím palce do dalších závodů a třeba se tady zase společně někdy uslyšíme, takže díky moc, ať se daří, dávej na sebe pozor, hlavně a naslyšenou. Jo, díky, pěkně, maj se, čau, čau. Takže, tohle byl Itíček, no a ještě bych se rád teda spojil s Donem Joem. Tak.
Tak, já si tady Joeyho vytočím. Tak, Don Joe by tady měl být už mezi náma v éteru. Slyšíme se? Zdravím, halo, slyšíme? Ano, slyšíme se. Čau, vítám tě tady, vítáme taky Smolaře trošku dnešního dne. No, zajímá mě to, co se tam stalo z tvýho pohledu, jestli nám to jsi schopný nějak popsat. Hele, těžko říct, já jsem před poslední šikanou, před cílovkou. jsem byl v souboji s Kuby Kellisem, Selfie. Mě tam trošku zavřel, takže já jsem vyjížděl trošku pomalejš. A v podstatě na cílovce z ničeho nic se mi objevil Mercedes, kde já už jsem neměl žádnou šanci nějak zareagovat. Myslím, že to byl Škorpis. V podstatě stál. A jsem tam přišel okolo. Je to tak, já totiž jsem sledoval zrovna, protože Škorpis jel do boxu, byl v boxové ulice a z ničeho nic jakoby totálně nějak problikal a jakoby se objevil normálně vedle boxové uličky na trati. Což si myslím, že teda jako udělala hra, za to nijak on asi nemohl, on normálně regulérně už byl jako v boxech, se dá říct v podstatě, no. A najednou se tam objevil takhle mimo. A no taky... Já jsem to bohužel odnes. No a ty jsi to bohužel odnes, přesně tak, no. Ale... Co mě to mrzí, já jsem zkazil druhou kvalifikaci, kdy jsem doufal, že mi žlutý vydrží. Ten čas na žlutej, že mi vydrží, bohužel se mi to nepovedlo, takže jsem startoval z 11. Někde kolem toho, když se mi to stalo, jsem byl snad kolem 5. místa, takže... Fakt smůla. Mrzí mě to i z pohledu bodu. Zeptám se tě, jste před tímhle závodem jsi měl 39 bodů, byl jsi na 5. pozici, v top 5 jste 3 zástupci E. Litvínova. Trénujete spolu nějak, nebo pomáháte si nějak vzájemně? Jasně, stavíme setupy, trénujeme během týdne, většinou po večerech, řekl bych tak 2-3, někdy 4 hoďky. Máme vlastně svoji vlastní ligu, svůj šampionát, kde jezdíme, je tam i pár kluků tady z TTRka, takže... Takže tak. A kolik toho třeba jste schopný odjezdit, nebo ty konkrétně kolik třeba za ten týden odjedeš koleček, když se připravuješ na tu danou trať? Hele, kolečko spočítaný nemám, kluci se mi smějou, já většinou jezdím jenom time triály, GP, já si můžu teďka začít zkusit, jelikož tam přidali to equal, tak by to mohlo teďka být relevantnější. A kolečko spočítaný nemám, říkám většinou tak čtyři hoďky před závodem. Ok, super. Příští týden nás čeká Paul Ricard, jak se budeš připravovat, nebo jak se těšíš na tuhle trať, je to oblíbená trať, nebo spíš bys ji radši vynechal třeba, protože vím, že u hodně jezdců je ta trať hodně dost neoblíbená. Sice jsou tam velký únikový zóny, ale víme, že ta trať je hodně klikatá, občas tam mají jezdci potíže s brznejma bodama, no je to taková zvláštní trať, jak to je u tebe? Hele, co se týče té tratě, mám tam rád fakt ten první sektor, rychlej, hodně zatáček. Co se týče těch dlouhých rovinek, jak říkáš, no, někomu to sedí, někomu ne, já mám takový neutrální postoj, ten první sektor tam mám rád. Tak, poslední otázka, na čem jezdíš? Na jakým setupu jezdíš, co máš za volant, nebo jestli jezdíš na gamepadu, což si myslím, že ne? Hele, jezdím TMX Pro na stojanu, klasiku televizi mám, takový ten základní basic. Plánuješ nějaký upgrade třeba do budoucna? Jako líbilo by se mi to, ale asi finančních důvodů to teďka nevidím. Ok, no super. No hele, budu držet palce do dalších závodů, ať se zadaří trošku líp a děláte Litvínovu co nejlepší reklamu. No a uslyšíme se zase někdy určitě příště. Díky, mějte se, čau. Tak jo, čau. Tak, to byl Don Joe, který měl dneska bohužel smůlu, no a přátelé, mě nezbejvá, než se s váma rozloučit, protože máme 20.02, Caby už mi tady píše, takže já nepouštím reklamy, nepouštím závěr, rovnou vypínám stream, přátelé, ať to Caby může hned nahodit a vy tady zůstaňte, protože začíná F1 Pro, naše královská třída, bez všech asistentů, však to znáte. Takže já jsem Lidok, tohle byly F1 Rookies, mějte se fajn, dávejte na sebe pozor a čau. Ciao.